Já se přímo k ní. Voda mě stuhnul obličej, že těžko mohla číst mi z něj. Mám tě nejraději. A pak tam byl on. Mýdlový princ. A ptal se, jak se má. A dvojka jsem byl já. Na asi kot. Díkom říct, sako podle mod. On má jich víc a tvář jak půl měsíc. Noce holenou, nepevný jak kolenou, jde mu jako nic. Nic. A přitom už je stříc. Tak tohle je on. Ten hladký mídlový princ. Fešák! Jdeš píču! Já mě chču a klepe se mi z toho čurák, kámo. Ale nemá flash. Easy. Tohle slyším, když zpíváš, chápeš? A oni to stejně. Kurva, a fuck.